12 let dělám Homera Simpsona, má to už 300 repríz a dělám to rád, poněvadž je mi povahově podobný. Má rád pivo, děti, psy a kočky. Ne dvounohý, čtyřnohý. Dvounohý mimo domov. To je vše a děkuji vám. A vám, co tleskáte v hledišti, vám děkuju za to, že tleskáte proto, že ta komise to zvolila správně.